Zavolej si Gypsu. Gypy? Gypa, vypadni. Gypy! Už tam nesmí. A tak na co tam bude lozit sama do kanceláře? Tak si musíš zavolat, ona. Koho? No Gypu. Ne. Jak se jmenuje? Kdo? Ajka? Ajuš? Ajka. Gypsy, odchod. Ajka. Ajka. Beri, daj jej pokoj. Bež od nej. Lehni si a ona si lehne na tebe. Ona si šla do stínu, nebo je tady asi horko, víš? Tak mám jít za nich? Ne, nebo tam jsou chlupy. Tam nemůže jít? Tomáše, ty ho ale držíš. Ty mu stojíš na vodítku. Jo, ale kde má ty bobky? Tam do toho. A tam ne, on tam nechodí. Ale to kdyby dneska chodil. Těž ještě Berousa, prosím tě, teď on má tolik chlupu na sobě, zavolej si ho. Barous, Barry, Barry, No a češ ho. Barry, Pojď sem, řekni mu, pojď sem. pojď sem, Barry, pojď. Tak Gypsu tady máš. Jaké jsou jeepy? Mhm. Aby to normálně směl. No však vždyť jo. To je co? Ahoj, Barry. Takhle to. Jak se jmenuje?